Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Ptáte se mne na to, s kým by šlo naše hnutí SPD do koalice po říjnových parlamentních volbách, jelikož politická konkurence záměrně šíří lživou fámu, že jsme prý již domluveni na paktu s Andrejem Babišem, což není pravda. Snaží se naše hnutí SPD jen poškodit a pomluvit. S nikým žádný pakt ani dohodu uzavřenou nemáme. Říkám přímo a na rovinu, že jednoznačným kritériem pro povolební jednání je prosazení co největšího množství bodů našeho politického programu. Proto nás občané volí, abychom prosadili náš program. Odmítáme být korytáři, jako ostatní strany, které rádi vymění program za teplé politické korýtko. Proto přijďte v co největším počtu v říjnu k volbám, abychom měli co nejsilnější vyjednávací pozici. Spolupracovat jsme ochotní s každou stranou, která podpoří náš program posílení demokracie v naší zemi a vymahatelné spravedlnosti pro každého občana. Nejdůležitější je však v této fázi rozhodnutí vás voličů, jakým způsobem rozdáte v říjnových volbách nové politické karty. Až poté lze konkrétně počítat možnosti koaličních variant, kde a s kým lze jednat, kde a jak lze udělat určitý koaliční kompromis. A samozřejmě budeme spolupracovat jen s těmi, kteří jsou důvěryhodní. Pro nás v SPD platí jednoznačná podmínka. Záleží nám na tom, kdo nám kývne na maximální možné množství našeho programu, abychom ho mohli prosadit v souladu s přáním našich voličů. Jsme jediní, kteří prosazují komplexní balíček změn směrem ke spravedlnosti pro každého slušného občana, zákon o referendu, přímá volba a odvolatelnost politiků a jejich hmotná odpovědnost. Odmítáme přijetí eura, prosazujeme důchodovou reformu směrem ke spravedlivým důchodům, včetně garantovaného minimálního důchodu ve výši 11 000 korun. Podporu pracujících rodin s dětmi, ne parazitujících. Vyšší podporu zdravotně postižených spoluobčanů. Změnu systému exekucí a zestátnění exekutorů. Omezení lichvy, zásadní snížení byrokracie pro podnikatele. Zrušení financování politických neziskovek a přesunutí těchto peněz k našim potřebným lidem. Odmítáme další inkluzi ve školství. Žádáme nulovou toleranci nezákonné imigrace a islámu. Prosazujeme lepší regulaci vývozu kapitálu z České republiky, aby měli naši lidé vyšší mzdy. Dostupnou zdravotní péči pro každého občana. Lepší kvalitu potravin. Bezpečnost v ulicích. Zákaz množíren psů. Zrušení EET pro živnostníky a malé podnikatele a nahrazení daňovým paušálem a další body. Chceme také hmotnou zodpovědnost soudců a jejich časově omezený mandát, jelikož soudy a vymahatelná spravedlnost nefunguje. Je také zásadně potřeba změnit zákon o České televizi směrem k objektivnímu vysílání a řádnému hospodaření. Jsme samostatné hnutí, máme svůj unikátní program a velmi se lišíme od všech tradičních stran, proto jdeme do voleb samostatně. Na druhou stranu, pokud chceme prosadit demokracii v naší zemi, právo občanů rozhodovat o své zemi, právo občanů vymáhat přímou odpovědnost po těch, kteří jejich zemi spravují, pak musíme, zdůrazňuji musíme, spolupracovat s těmi, kteří nám budou ochotní pomoci prosadit tyto změny výměnou za vládní podporu. Jinak nemáme v současném poměrném systému šanci náš program prosazovat. Osobní sympatie a antipatie musí v takovém případě stranou, protože naším programem není otáčet se zády ke každému, kdo se nám nelíbí, ale naším programem je skutečně prosadit náš program a ten je nadřazený našim osobním náladám. Prosím vás o podporu našeho hnutí SPD v říjnových parlamentních volbách. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů a jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prohlaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.